zbývá čtveřice koní. Číslo 10, Kisi Šturm a Jakub Pavlíček, jeho žokej, ale také chovatel, neobvyklá kombinace. 12, Vakajko s Matyášem Lukou v boxech, zbývají i The Dust a Tobruk. Číslo 13, Tobruk v boxech. A v tomto okamžiku byl dnešní závěrečný sedmý dostihce na společnosti Dino Toys odstartován. I The Dust zůstal na startu, nestartuje a sázky na něj uzavřené se vracejí. Do čela dostihu kompaktním poli Sir Amico a Diamante. Za nimi na třetí pozici Celestine, na čtvrté tam byl Flexible Approach, spolu s ním je tam teď také Admiral Piet, je to tam hodně zhuštěné, rovněž Bundeskanzler Svakajgo, dále pak Jasánek a vzadu pole to je Anava se Silver Triggerem a Kisi Šturmem. Aktéři míří nakonec proti lehlé roviny a budou nabíhat do lahovického oblouku. Teď za vedení Diamanteho, za ním na druhou pozici se posunul Tobruk. Dále pak následuje na třetí příčce průběžného pořadí Admiral Piet, za ním je tam potom na průběžné čtvrté pozici Sir Amico, vedle něj zvnějšku Vakajgo, dále pak následují ve středu pole Flexible Approach s Jasánkem a koně budou točit do cílové roviny v době, kdy je na poslední pozici Anava, ale pole je značně kompaktní, zdaleka nic není rozhodnuto. Posledních 500 metrů do cíle ceny společnosti Dino Toys, předem dráhy je vpředu Admiral Piet a Tobruk u bariéry, potom Diamante se Sir Amikem, zvnějšku pak dvojice Flexible Approach a také Vakajgo, za nimi ještě Bundeskanzler. Posledních 300 metrů do cíle Tobruk se teď dostává do vedení, na druhé pozici za Tobrukem je tam Flexible Approach a Vakajgo, zvnějšku u bariéry je to Silver Trigger. Rovněž Jasánek je ve hře, posledních 100 metrů, Tobruk je stále vpředu, ale z něžku útočí Vakajgo, Tobruk a Vakajgo na první dvou místech, Tobruk vítězí poprvé v kariéře, Tobruk je první, na druhém místě Vakajgo, třetí Silver Trigger, čtvrtý Jasánek a pátý zřejmě Kisi Šturm. To byl doběh dnešního závěrečného sedmého dostihu ceny společnosti Dino Toys, zatím neoficiálně vítězem kůň číslo 13, Tobruk s Taťánou Mášovou. Ještě jednou zopakuji informaci, že kůň číslo 11 i The Dust do dostihu neostartoval, bude veden jako nestartující a sázky, které na něj byly uzavřené, se budou vracet. Můžu říct, já už neplatím.